Buďte pozdraveni dámy a pánové u dalších částí ze hry Kingsman: Lie of Crime. Tak jo, dneska budeme pokračovat dále, jinak by teďka předem ještě chci říct jakou novinku další a dobrou věc i pro vás, ale celkem i pro mě, jsem na to celkem rád, že konečně jsem zjistil už jak se dělá správně, aby se mohl zvětšit, že jakoby poměr stran, aby tam nebyly žádné ty černé pruhy. Vlastně už teďka v předchozím díle, v sedmém díle, v sedmé části, vlastně už jste mohli vidět krásně dlouhý, teda normálně široký obraz. A nebo by to tím, že bych jakoby nevěděl, jak se to dělá, ale já jsem znal takový strašně blbý způsob, kde jsem prostě musel jakoby, byl to takový, dejme tomu pokus omyl, jo? Že jste prostě musel něco nastavit, dát rendrování a až pak jste mohli vidět, jak se vám to posunulo nebo neposunulo, nebo zmenšilo, či roztáhlo, všechno možný, že jo. No a, ale tak jsem si vždycky říkal jako, že prostě se pokusím o to. Už dokonce i při Quakeu jedničce samozřejmě jsem nad tím uvažoval, že jo, ale prostě právě že to byl pokus omyl a kolikrát se to prostě ani nepovedlo. Bylo to taky zdlouhavý a celkem i k nasrání, když to řeknu takhle. No a tak jako ne, vždycky se mi do toho chtělo, no. A takhle a teď už jsem konečně přišel na způsob díky Kazdženovi a taky trochu Biohazardovi Jokerovi.cz. Jak se to právě dá udělat teďka úplně krásně, že to prostě vidíte. Ale teďka už si pamatuju i to číslo, které tam přesně musím zadat. Takže vlastně nemusím si už nic ani zkoušet, prostě tam jedno dám to číslo ale zdar čau. A jo, by to by takhle fungovat asi u všech her, no ale dobrý, to skecání, jdeme na to, jdeme pokračovat dále. Tak, teďka si jdem tady do obchůdku asi, možná bych si mohl, počkej, doplniti, možná bych si mohl doplniti do Thompsona, ne, pokud si dobře pamatuji, ne, nepamatuji si dobře, pamatuji si špatně. Takže to je v pohodisu, takže jsem vlastně ani nepotřebuji jít, takže to cvrlíkám a jdeme rovnou na další úkolek, ne, jakože to zase schováme, Ečko, takhle. Tak, teď to byl ten bar, jo jasně, to je ten bar. Já se než půjde tenhle k těm šulinům, no tady tej ženský, vyslechnoutý. Prokecnoutý tady. Tak ano, ona mi teďka tady dá, myslím, že nějaký úkoly, že musím jít do takový kotelny, kde budou takový týpkové, já je musím vždycky oběhnout, myslím, že se byly jich asi nějaký čtyři nebo pět týpků, myslím, že ke kterým já musím přijít a musím jakoby, dejme tomu zachránit, že řeknu takhle. Ačkoliv tam pak zůstanou, ale musím jakoby prostě tam je navštívit, myslím. Počkej, jo, Mouker, jo, tady to Mouker, jasně, to je přesně ten týpek. Armors jo, basement, ale basement, takže musím jít do nějakého. Počkej. Got armor in, jo. No jasně, to je jako tadyhle, ale tak tam nepotřebují pro armor, že jo. Nicméně, teďka se musím tady prokecnout, no ano, dáme mu vlezni. Ježíš, počkej, to jsem nechtěl, promiň, já jsem si spletl tlačítko. Já jsem si spletl tlačítko, takže jo, mám prokecnem tě, dej mu ty peníze. Dej mu ty peníze, ať můžu jít honem. Dej mu ty penízky. Výborně. Dík, tak čau, jdeme tam. Tak, výborně. Jak říkám, jak jsem teda říkal spíš minule, tohle by mělo být pravděpodobně, myslím, že se už dokonce předposlední, jo? Nejsem si úplně tím jist, ale šlo to celkem rychle, takže myslím, že tadyhle tam mi dá úkol. Ahoj. Ahoj. Jo. Jasně. Dobře. Bylo to tady toho, že jo? Počkej, Mokers... Počkej, hovno. Still tam, Mokers, jo, to bude asi ono, to bude mělo být ono. A tady bych si mohl najmout, myslím, že nějakého toho cápka. Ale nevím teda, jaký mi do toho půjde, teď tady by mohlo, ne, myslím, že. Počkej. Budeš? Nechce se mu chlapcovi, dobře, a ty bys mohl jít, ne? Pojď. Ne, tak nic, jak to celý kam, půjdeme tam sami. Půjdeme tam sami, každopádně ještě jsem taky chtěl říct jako jednu dosti divnou věc. A to, že v té předchozí části, v té sedmé části, jak byl konec vlastně té úrovně, kde jsme vlastně byli na té lodí, že jo? A jak mě tam pak ty chlapce zabili, že jo, tam taky do těch kotelen, jo, u toho kotle, no, tam prostě ten, jak se všichni vyzabíjali, tak normálně tam, jak tam mluvili, tam byla ta ukázečka, tak normálně, ono mi to nahlásilo, že tam jakože autorský práva, jo. Jo, nahlásil mi tam normálně autorský práva, protože nějaký debílek si prostě teďka nedávno vydal písničku, prostě zase nějakou elektronickou sračku, omlouvám se těm, co to poslouchají, ale pro mě to je prostě elektronická sračka, a tam právě použil nějaký zvuky, právě ten rozhovor tady z této hry, z Kingpina, a díky tomu, že to byla vlastně jeho hudba, a je tam vlastně zaznamenaná, vlastně i tady ty keci, že jo, z Kingpina, tak mi to prostě řeklo, že mi to nahlásilo, že jsem tam udělal, že jo, copyright, že prostě kopíru a mám tam prostě autorský práva, no. Takže jsem musel samozřejmě zvýšit vejšky toho a už to bylo v pohodisu. Nicméně teďka jdeme do útoku, takže honem, připravit se.
Zemi plamenočníka, ano. Takhle byste se teprve původně měli teprve potkat s plamenometem, teda aspoň takhle jsem se potkal já. Ale bohužel no, tadyhle, no spíš bohu dík, jsem našel ho dřív, plamenomet. Taky bych se brzy mohl asi použít, protože jsem ho ještě nepoužil vlastně kloudně, no spíš vůbec. Takže ano, tohle jsou přesně oni ty kotelny, jak jsem říkal. Takhle brzy potkám jenom toho týpka nevinného, takže bacha na něj, aby se toho nevypli náhodou, jo. Nevím, jestli by se něco stalo, jo, protože já jsem ho ní nevypnul, já jsem si to vždycky naštěstí uvědomil. Ale jako radši bych to úplně nediskoval. Jak říkám, fakticky nevím, no, jako co se úplně stane nebo nestane. Ale, jo, že tamhle tam zrovna je ten týpek, no, bacha na něj. Taková trubku právě, tak můžeme taky ho prokecnout. Počkáme, hele, mám teď už mi dal další informace. Teď mám takový dojem, že se mi zase snížily ty textury, no jasně. Mě to tak štve, že se to občas takhle vypíná, ty textury, ale... To koukám neudělal žádnou změnu, měl by se to správně... Jo, teď jsem to potvrdil. Ne. Ale ty textury by měly být prostě zapnutí. A mi to pak mělo vypadat o dost hezčejc. A víte proč? Protože jsem Jantar, zase samozřejmě Jantar, že jo. Wow. Jo, dobrý. On to je celkem znát, pak ty textury vypadají o dost lepšejc. Tak jo, taky se to teda ovšem kouše víc, no. Protože prostě ten plamen, no a takhle. Tak teďka by tady měl vyjít jeden blbeček s plamenometem, pokud si dobře pamatuji. Jo, a tamhle je, tamhle přesně je ten čulin. Tamhle, jinak tamhle dále bude další kotelny, další ten nevinný týpek. Takže bacha, ať ho nesejmeme, ale měli jsme sejmout úplně, on tam tak kolem něho tak se potuluje. Výborně, no, jsme se tam otáčel jak šulin. Ano, čau, dej mi informace, dej mi další informace, děkuji ti převelice. Tak jo, ale musíme jít takhle dále. Tady se říkáme mu Tomáše, protože tady bude jich celkem dosti. Dosti tady bude, k sakru, když jsem si přebíjel, ne, když jsem ho, no, použil jsem ho, ale teďka vůbec nevím. Takže bude jsem si ještě přebíjel, do šulinka. Vybím ho do šulinka, to pěkně tady skákal, levitoval, nebo co si takového podobného, nevadí. Ujojoj, čičina. Děvka spíš než čičina, tak výborně, penízky mi dej, taky se mi vyplul pěkně nádherně. Když mi takhle krásně ukázala svojím. Víme co, že jo? Jeden mi ukázal svého šulina, druhá mi ukazovala svoji čičinu. Tak proč ne, že jo? Tak teďka tadyhle nahoře bude jeden Jantar. Ahoj kámo, ahoj, ani neskákej, ale spadnout můžeš a dát mi penízky, nemáš, tak nevadí, samozřejmě nebude jediný Jantar. Klídek, za sklídek, chlapče, jo? Ne, asi to nebude poslední, teda předposlední, ale jako solidně slušně se blížíme ke konci, to ne, že ne, nás nebudem si lhát. Nicméně tady za huku uložím, protože známe se a víme, že prostě ukládat tady musíme. Ne, jako dobrý, že se do toho zažerete, ale prostě ukládání je tak celkem základ, že jo. Když se to teda nechcete pak opakovat a být ještě víc nasraní třeba než předtím, než uložíme tohle první, na dashboard. Tak, ano, jo, tady vlastně nic není, tady vlastně si můžeme jenom rozbítí. Tamhle si vezmeme životy ze zhora. A máme tady novou zbraň? Ne, nemáme, ještě ne. Nebo tam nic není, tak nic, to si potom s ničím jiným, nevadí, to rozbijem. Tady měly být životky, ano, ale ty nepotřebujeme, dobře. A tamhle dolů přesně půjdem. A to vlastně musíme se vrátit zpět. Teď zase samozřejmě budeme mít návštěvu jednoho baklažána s Tomsnem, myslím, že s Tomášem. A musíme se vlastně vrátit zpátky tomu prvnímu Šulinovi. Tomu prvnímu Šulinovi hodnýmu. Ale už je tady. Už si mě všiml, Tomáš, tak pojď. Ahoj, kámo, no ty jsi pěkně proletěl, ty jsi vážně pěkně proletěl. A musíme jít tam nahoru, odkud vlastně na nás běžel ten jeden Jantar. Vlastně Jantarka a i Jantar tadyhle přesně nahoru. Tak. Jej, to kousa Aničko, honem pryč od ohňu, honem pryč od tyhle kotelny. Od efektu ohně. Tak a půjdem sem to. Takhle přesně, ale jo, je to kousání, to je hrozné. Já si teďka ještě napíjí, než sem vlezu. Tak. Tak jo, tady by nikdo mě ještě mít neměl, tam jsme jinak byli tamhle nahoře, jo, jen tak pro informaci. Tady by právě ještě nikdo být neměl, takže zatím můžeme jít v klidu. Ale já si tadyhle na tuhle příležitost vemu. No, bych taky možná i mohl granátomet, ale já možná bych vyzkoušel spíš, že teďka ten plamenomet, že přece jenom ten granátomet použijem pak v dalších částích více. Tak ještě to uložím tadyhle, u vstoupu do Moukrovýho dalšího skladu, do... Tak, a tady budou asi čtyři šuliní. Takže takhle.
Již jsem podpalo sam sebe ještě, ale jo, už hoří, jo, hoří děvka, výborně, už hoří. Ale tam nahoře už běží taky. No jo, pěkně tam hoříš. Taky tam je pěkný efekt hoření. No prdel, jsem tady posílal celkem špatně. No, ty hoř dál, baklažáne. Zajímavý, že hoří, když on je to sam taky pyroman, že má taky plamenomet, by měl mít nějakou ochranu, že jo, proti ohni. A už tam je nějaký šulin, který normálně střílí, ale tamhle ten uhořel, výborně, no spíš tamhle ta děvka uhořela. Teď ještě tady tu děvku druhou. S tím Tomášem vypnout nějako solidně, slušně. Asi nebude úplně levná. No, jakože teda nebyla úplně, jako třeba by to zavařila. Tak, to by mělo být teďka s tím vše. Myslím si. A teď to tady rozbijem. Teď by mohly být doufám nějaký lékarničky. A ano, aspoň jedna. Možná bych se mohla vrátit tak pak naspět pro lékarničku. I když to snad asi nebude potřeba, ono to aspoň takhle se to dá celkem. Dobrý, počít nebo tady náhodou, to jsem se tady možná měl nechat, co tu bednu, no, asi ne. Se tam nic nebylo. Dobrý, a teďka půjdeme sem to, tady vlastně budeme taky mít novou zbraň i brzy. Kdy v jednom skladu najdeme, no. Takový samopálek, který střílí po myslím, že po pěti ranách. A jako je dosti teda účinný, je fakticky dost, jako ty tři rány prostě dokážou v klidu na pohody ustřelit pazouru úplně v klidu. Tak jo, zkusím se takhle prvnou proplížet, dát mu hlavičku, zvládnem to. Jo, zvládnem, ovšem myslím, že se možná můj ustřelem, no, ustřelil jsem mu ještě druhý pokus. Na tohle šulina jsem zapomněl, no ale mi to stálo život a možná ještě stát bude, ne, nebude, výborně. Tak tady pozbíráme nabojnice, kolem se do bedínky a životy pozbíráme ještě. Tak, tady hlaneřiv, teda ty životky nahoře, nepřehlédnout je. Tak, páčírko, počkej, to vlastně nic, to taky nic, tady hlá vlastně, jo. Kousek brnění nějakého. No výborně, ne, tak to byly nábojnice, jo, tady je kousek brnění, výborně. To byly spíš nábojnice do toho, že do plamenometu. Tak jo, přebijeme a jdeme do dalších útoků. Protože tady bylo jaký, myslím, že dva snad, dokonce tady skakat ze zhora a jenom tady bude, no. A plamenomečník, to jsme úplně nechtěli, ale on byl laciný, ten byl teďka trochu laciný, takže v pohody jsou. Jo, tadyhle ten s dvojema. Tamhle nahoře by mělo být další neviňátko, ale taky tam měl být ještě baklažan, pokud si pamatuji. Taky si myslím, že jsem tady chodil s nějakýma šulinama, ale nechodil jsem tady sám. No, jsem se najmul až tadyhle potom, nahoru. Teda jakoby až když to tady proběhnu, ale teďka ani nevím. Kam jdeš ty děvko? Hlavně nikam nechoď, mluvím, že tady, ty necestuješ. Ajeje, 10 životů, no, dámy a páni, to úplně není dobrý. Teďka se jdu takhle dolů, takhle krásně skrytě. Tady máme toho nevinného caparta, nazdar, čau, kámo. Jo, v pohodě všechno. Jo, podrápej se na prdeli, podrápej, to se musí. Ajeje, teď nevím. Teď nevím, ale já to tady uložím. A nejsem si jistý, jestli já měřím nahoru nebo dolů, ale myslím, že spíš dolů budu muset jít, takže půjdu teďka, než tady na... Nepůjdu. Než mi to zase... No, uvidíme, já půjdu, než se sama uvidíme, tady každopádně bude... Načítání, ne? Ano. Načítáníčko. Tak, jo, počkejte tadyhle. No, tak sem teďka rozhodně nejdu. Z 10 životama ani náhodou, protože z 10 životů to je... To je teďka se vražda tam jít. Tam bude těch baklažů taky dost, strašně dost baklažánů. A to by byl velký plus na brigádě, protože jako vemte si 10 životů, proti já nevím, dáme sice já nevím, nějakých prostě 7 baklažánů, jako to by byl velký plus na brigádě. Opravdu veliký plus, takže půjdeme sem to radši. Jo, tohle nebude takový plus, ovšem, když se mi podaří spacifikovat dřív než on mě. Jakože mi to nepodaří, protože. Protože mu tam asi fouknu granátomet. To by se mi celkem mohlo hodit. Asi bych tam mohl fouknout, no. Ale vystřelit jsem teda rozhodně nechtěl, se omlouvám. Nám se hovno stalo, že jo. Prd se stalo, když se vystřelil neomylem. Tak onem, ježiš, to kousání teď trošku sílí, no. Opravdu, trošku tady sílí. Zkusím to, ale nevím, jestli to bude k ničemu dobré. Ne, nebylo to k ničemu dobré, furt žije, ale jo, vypnul jsem. Dobrý, a můžeme si vlíct na střechu teďka díky tomuhle, že jsem sem šel, ale už máme zdravíčko, to je to, co jsem přesně potřeboval. To je přesně to, co jsem potřeboval a já to teďka využiju. Takže půjdeme ještě sem to,
Na střechu, ano. A si půjdeme do tajné skrýže. Kde si vlastně teďka najmu, jo, kde si tam najmu právě Šulina. Skrytého. Skrytého Šulina. Skrytý Šulin. Skrytý Jantar. Skrytý kámoš. Můžeme nazvat. Počkej, ale to bylo ovšem, jo, tamhle. Musím se vlastně skočit, jít zpátky. Jsem to. A jsem tady, víte, taková tajná, prostě taková tajný dvířka tady jsou. Kde se skrývají. Tak. Ahoj, kamaráde můj. Je, počkej, tečko. Jasně. Pojď se mnou, kámo. Tak jo, tady to dáme jedničku, probujeme to tadyhle takhle páčírokem. Tak, udělám si tady menší parkourek, tadyhle zase na rozbitých schůdcích, pojď, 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 kámo. Nezdržuj se a vlastně vyjdeme tadyhle nahoře, ano, u těch, tady jsme byli vlastně byli dole, že jo. Tady ještě takhle projdujeme tady zbrojnici, můžeme to tak nazvat. Protože tady je celkem slušivá výzbroj. Tak pojď na nějakou vestičku, něco. Jo, výborně. Tak, co tady jest? Taky, výborně. Výborně. Ještě náboje do Tomáše. Ano. No, můžeme se to střihnout dolů. To já střihnu takhle tady opatrně, stejně takhle dolů. Takhle po těch bednách. Tak, hupity hup, výborně na trubičky a jdeme dále. Jdeme zase zpět. Tak pojď ty jouda. Tak jo, už vím, no, kde jsem měl tady toho bakalářa, no. Jak jsem říkal, jo, počkej, vlastně jdeme špatně, my musíme jít sem to vlastně. Co blbnu? Zpátky do skladu, zpátky do skladu. Ale tady jsem vynechal něco, ale je to jedno, tam se tak nic nebylo. No tak dobrý vědět, že jo. Zase vynechat zbytečně, když. Proč to, že jo? Proč to nevyzkusit? Tak jo, teď můžeme teda do tam toho, kam jsme se obávali jít s těmi 10 životy. Když bychom to takhle mohli zvládnout, se 74 životama a s ním baklažánem to by mohlo být i přijatelné. Tak pojď ty Joudo, pojď, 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 než ti to zavře. Dělej. No. A už se zavři, dvířka, zavřete se, prosím. Tak, výborně. Až to tady asi jednou uložím. Ono se to vlastně uloží samo v načítání. Tak pojď ty Jarine, pojď, pojď, pojď. Hlavně tady někdo nějakou ptákovinu. A to tebe ještě nepřijdu nakonec, když jsem si tě tak musel tak tajně najít. Tak co je? Pojď. Ty Jantar. Budeš? Tak ty zase tady zaseknul na ní, no jasně, tady o něj. Pojď. Ty ho pust, šašku. Pojď, honem. Teď už můžeš, teď máš volno, teď to máš volno, pojď. Jantare, tak ho odstrč. Odstrč ho, no pojď už, teď už můžeš jít, ne? No, výborně. Takže to byla doba, že to byla doba. Ja. Tak jo. Výborně. Ano, teď půjdeme teda na to. Ano, tadyhle bude Šulínek. Ty takhle rychle provrtám to tady Tomášem. Jo, tady zase ráno, to jsem si myslel, ale. No, jsem to úplně jasně. Tak jo, teďka budeme tadyhle přes lávu, musíme se tady skočit a tady bude taky dost bacha na to, jo. Už tadyhle teďka ze zora, teďka po nás tady šijou, no. Ne, nechoď, nechoď do útoku, Ježíš, ty seš Jantar. Ty je do sebe bezpečný, kámo. No jasně, ty vole. Ne, blbec, on prostě zase uhoří, ne? Teďka hořím i já, ani se neviděl a byl jsem zabit. No, už myslíte si, že jak tam hoří, no, blbec. Ten je horší, tady se jde do útoku, ty vole, to je hrozný, prostě. Napitel, no. Když prostě. A tak to se mi nepodařilo, jsem myslel, že ho vypnu dřív. To jsem si teda myslel, že ho fakticky vypnu dřív. Výborně. Zůstaň tady, Jarine, jo, zůstaň tady chvilku. Já bych se na ně mohl vzít nějakou patřičně účinnou, dobře účinnou zbraň. No, prostě to máš asi. Tady znovu uložím. To teda zase nemusím tady dělat od znova. A tak tam půjdu teda taky. A teď jsem chytnul, jsem to blbě skočil, až mi tady zapálí ten Jarin. Ne, nezapálíš mi znovu, teď nic nevidím a sekáníčko, výborný, výborný. Prostě zase další věci, které se spolu spojí. Sekání a oheň prostě nejlepší. Musím zase skočit normálně. Jo, teď to bylo přesně ono. A teď bych je mohl vyplout slušně. Hlavně tam nejde, hlavně tam nejde. Aspoň to plameno, ty plamenolečníka musíme zabít. Plamenolečníka. Ten blbec střílí po mně, ne? Ten blbec střílí. Ne, nestřílel. Musíme to udělat asi jinak. Musíme to udělat jinak. Musíme to udělat jinak. Musíme mít jináčí plán. Jak říkám, tady je prostě hodně, jak jsem říkal předtím. No, se vražda jsem. To se těžilo tam má na to teďka. Ještě ty taky to je. Dosti. Počkej, ale by takhle vystřelil. Oni by se probudili a šli by sem. Hele, jo, ale on tam půjde taky ten Jarin. Skrej se a pojďte, pojďte si sem, Jantaři.
No, ale teď jsme ho pěkně jsme ho prošpikovali, to pěkně jsme ho prošpikovali, dobře. A to tady asi uložím. Než tam ten Jantar se zase rozběhne, tak to tady uložím, to bude teďka dobrý nápad. Prozatím, a teď bychom tam už mohli jít, ne, pomalu jistě, hele jo. Pojď, střílej Jantare, střílej. Výborně. Tak, teď jsme jich tady dost vybili, no ty vole, ne, ale chytnout se nemusel, opravdu nemusel. A naštěstí to bylo nějaký chvilkový. Takže dobrý, teď jo, takhle to přesně mělo být, takhle to přesně mělo být, že jsem to neudělal na začátku, že? Ale teďka se zase on je nějaký takový nevylečený, já se jí napiju, zatím třeba mu to trochu klesne, mohlo by. A čekat na něj asi nebudu, no, než se uzdraví.